co pak je tohle? To už je mu všecko malý. Bože můj, jak to tak utíká? Jak to, že 7 svíček? On má dnes 7. narození, Brouček. No to snad ne. Hned jsem hotov. 7. narozeniny, to přece není možný. On se totiž, ten můj chlapec, narodil na přestupní rok 29. února. Tak má chudinka narozeniny jednou za 4 roky. To jsem ho okradla, co? Mami! Co pak? Prosím tě, pojď mě uvázat kravatu. Už běží, už. Dnes, kdybyste mě ho nebrali. Jo, drahá paní, povinnost je povinnost. Prosím. Lojzičku! No? Zapomněl jsi vzít rybí tuk. Je tam zima. No tak dovolte, co tohle je? A tak dovolte, pánové, co? No, no, ale... tak. Pán, ale tak pro... Lovuj tráv, lovuj tráv, lovuj tráv! Milý pane knihovníku, přijmete od nás blahopřání k vašim narozeninám, opravdu tak vzácným, a zároveň děkujeme za péči, kterou jste nám pobloudilým duším věnoval, a zároveň četbou, tady je ta kytka. Děkuji vám. Tam jste trochu přehodil slovo sled, no ale konečně to už je jedno. Tak děkuji vám. Jo, to už jsem řekl. Prosím vás, podržte mi to, ano? To je... Dovolte, pane doktore, co? Abych, tak já, my vás tady máme všichni rádi, a tak... Tak jak si myslím? Co to? Jo, to má být řeč. A. Dobře, tak děkuji vám. Odpusťte, pane doktore, ale tady jsme si podovolili lahvičku vína.
Ale tak co si to dovolujete, pánovi, to přece nebylo zapotřebí. No tak děkuji vám. Jo, to už jsem řekl. Ano. Haló? Je to si ty, maminko? Ruku líbám. Ne, nenastyď jsem se. Ano, měl jsem šátek na ústech, jen se nestarej. Ne, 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 průvan tady není, nic. Představ si, že mě tady uchystali takové překvapení. Jo, abych nezapomněl, já ti přinesu sebou domů... Jo, tak nic ti nepřinesu. Ano, já přijdu jako vždycky. Ano, já se na oběd vám tady. No, oni se pro mě stavějí a potom večer to oslavíme. No, moje zlatá. Tak ruku líbám. To jsem blázen, co to ta láhev dělá. Jdu se vás zeptat, jaký máte poslední přání. Prima husu, knedlík, zelí a jednu tvrdou. Ne tohle. Tak prosím. Jej, pane doktore, já bych chtěl nějakou slabší. Já jdu pozítří tady odsuť a já bych to nedočet. Aha, nějakou, tak vám dám docela tenkou. Dobrovolní poplatníci. No, děkuju. Další. Pane doktore, prosím, něco pořádného. Něco pořádného, dobře. Počkejte, já vám dám tady ušlechtilou četbu. Klíček ku štěstí. No, pak klíček ku štěstí nemám. Přicházíme vám oznámit, že rozsudek smrti je zrušen a udělena vám milost. Ztracená práce, zrovna mi do toho musí... Tak prosím, další. Jo, tak vy už jdete domů. Počkejte, pan Sáček, jeden, dva, tři, to je v pořádku. Tak, mějte se pěkně a hlavně... Poctivost, víte, kdybyste měl hlad, tak než byste zase, no víte, co já myslím, tak raději přijďte ke mně třeba za půl roku, za rok, já už vás poznám. Co? Jste tak, vy nevíte, kde to je. Lomená ulice 19. Ukulívá, mami. Lojezičku. Můj drobeček už je tady. Lojzičku, čeká tady na tebe jeden pán. Co si račte přát? A jo, dobře, to jste vy, já jsem vás nepoznal. A to už jste tady? To jste nemusel ani tak brzo, to mělo čas, de facto. Aha, no jo, ale počkejte, co já s vámi budu. Počkejte okamžitě. Maminko, prosím tě, dej mu taky nějakou svačinu. Jo, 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 to víš. To je od Lojzička. To je zlatý chlapec. Jo, tak mami, podívej se. Tady máš na inži, to je kupec, uhlí, telefon, elektrika a plyn. A tohle to si nechám na útratu, jo? Tak. To
Čím pak jste se živil? Co? Od jak živá? No tak, ale to teď přestane. Že se nestydíte. Víte, co byste zasloužil? Dovolte, prosím. My se ještě neznáme, Pospíšil. Moc mě. Já bydlím tady, opatrovejš. Ale... Prosím vás, mně se stala nepříjemná věc. Přijel jsem taxíkem, bouchám doma na dveře, nikdo doma není. No, tak prosím vás, nevolil byste mi počít na ten taxík. A tak, no malý okamžik, já se musím podívat. To víte, já jsem s tím nepočítal, jestli jste tady... 13 korun bych měl. Stačí úplně, tak, děkuji vám, hned zítra vám je vrátím. Prosím, moje úcta. Mami! Co tady děláte? Vyhodili? Už? No to je brzo. A kde je maminka? No jak jste se sem dostal? Co je to? Pro... No, že se nestydíte, to je hamba, fuj. No, co teď s vámi budu dělat? No já taky nevím, počkejte. Podržte mi to. Počkejte, já vám dám peníze. Safra, já jsem zapomněl, teď zrovna jsem půjčil. Tak co já s vámi budu, já to už jsem řekl. Co? Prodat? Vyloučeno.
Tak. Tady máte na nocleh. Tady máte služby a práce. Musíte se sám taky trochu o sebe starat, tak pojďte. Tak. A teď si to zkusím hezky sám. Tak. Já se to jakživ nenaučím. No jo, můj drobeček se bez mámy neobejde. Lojzičku, koukej, co jsem ti přinesla k narozeninám. Co? Lístky do biografu a až se vrátíme, víno k večeři. Ale maminko, proč tolik utrácíš? A to já ušetřím zas jinde. Budeme míň svítit. A je, to budeme za chvilku potně. Ukáž. Bože, jemný, dezertní. Parket beige. Maminko. Máš mě ráda? Ale to víš, že tě mám ráda. Tak mě prosím tě uvaž kravatu. Ty se to jakživ nenaučíš. No, to už jsem řekl. No tak přestaň, no, ty kluci. No, tak přestaň povídat. Mami, koukej, tak udělej tohle. Uličníku, jeden dej pokoj. Mámo, poslouchej, teď ještě udělej tohle. A to já neumím a přestaň, nebo tě zbiju. Co? Koho zbiješ? Tak koho zbiješ? Teď mě řekni, koho zbiješ, co? Počkej, počkej. Milostivá paní, dovolila byste mi laskavě zatelefonovat? Prosím, prosím, nemražte dál. Lojzičku, tady pan by si chtěl... Kdybyste byl tak laskav a dovolil mi zatelefonovat. Ale prosím, račte. Prosím. Děkuji. Jen se račte. Halo, meziměstská? Tady je... 55876. 55876. Prosil bych Plzeň 1315. Ano, spěšně. Hned to bude. Prosím, jen si račte popsat.
co je? Kdo? Halo, halo, máte tady Plzeň? No, tak co já mám s ním teď? Halo, Plzeň? Marí Okamžik, halo, máte tady Plzeň? Halo? Plzeň? Ano, počkejte, Marí Okamžik, já toho bála nemůžu. Halo? Plzeň? Ale ne, ani nás nenapadlo. Marcelo, pojď sem. Tady někdo mluví ze spaní. Halo, kde je tam? Doktor filozofie Alois Peck. No, a co si přejete? Ne, my jsme nevolali. Koho? Plzeň? Tak to bude omyl. Tady Marcela Jonová. Halo, pojďte sem. Jste nějaký blázen. Jaké máte číslo? 5, 5, 8, 7, 6. Neznám. No tak proč mě budíte? No, teď už neusnu. Vy jste milej. No, kdybyste nemohl usnout, tak přijďte k nám. Žert? Ne. Já to myslím úplně vážně. Dneska slavím narozeniny. Jo. Vy taky? To je náhoda. Já taky. Na mou duši. Tak vám blahopřeji. Já vám taky děkuji. A kolik je vám? Mně? Mně 20. A vám? 28. No a jak vypadáte? No, to bude těžká věc. Já jsem vyšší postavy. Tmavovlasý. No, to je těžký. Já jsem s tím nepočítal, já tady nemám zrcátko. A prosím? Nos? Jo, to by bylo. To. A oholen, ano. No, ještě jsem... Prosím? Jo, to už jsem řekl, tmavovlasy. A oči? Oči, no já nevím, maminka říká, že mám hezky. Ano. Jaký pěstuju sport? Jezdím na zadní plošině bez držení. Napsal jsem filozofický román do soutěže. Tak nevím. Tak určitě. Zítra v 5. Jo tak, jak se poznáme? No budem se na sebe usmívat. S Bohem. Ticho, tatínek nemůže spát. Marcelo, ty nám musíš slíbit, že nám ho přivedeš do kázání. Bože, holky, já jsem tak zvědavá, jak vypadá. Thank you.
k tělu a dole do zvolu. To já jsem ti viděla zrovna takový, víš, jenom, že dole lemovaný kožešinou něco krýma. Nazdar, děvčata! No samozřejmě, už zase o šatech. A víte, co jsem měla poslechnit? Co je s tím tvým doktorem filozofie? No? Holky, to jste v životě neviděli. Úplná katastrofa. A tak proč nám ho nepřivedla? Počkejte. Halo. Ne, nemůžeme ho volat. Mně by ho bylo líto. A potom Edy, víte, jak strašně žádný. A že to nedovolí. A vůbec, ty si nám si Blažo přivedeš a my ho zavoláme. Ano, pusťte, zavolám. Tady to je prima nápad. Hurá! Ticho, tatínek pracuje. Kde tam? Haló? Jo, tak, to jste... No, tomu se divíte, že jsem odšel? No, když jste se mi smála do obličeje, tak... Jo, tak, smluvené znamení... Ježiš, já jsem taky... To mě nenapadlo. Aha, jej, to je mě líto. No a to už se nedá nějak napravit? Kam? K vám? Teď? No a kde je to? Aha. No jo, ale to nepůjde, já tady nemůžu nechat maminku samotnou. No, na čtvrt hodin... Ano, no tak to by šlo. Tak já už běžím. Je. Bože, to je mě líto. Jo, to už jsem řekl. Ma... Lojzičku, ty ještě někam jdeš? Já se jdu mami podívat, jak jedou vlaky. A ty někam jedeš? Ne, ale to člověk má vždycky vědět. Ty. Už běžím. Dále? Dovolíte laskavě, abych si... Prosím. Že bych jí koupil kytičku? No a když safra zase sem půjčil ty... Teď mu řeknu. Pozor! Tak pozor, až dám tohleto sem, no tak vy dávejte pozor. Tak vy vejdete. Tohle to je vaše znamení. Ticho. A prosím vás, před Edim ani mu, on by ho roztrhal. Pan doktor Pech. Děti, schovejte se, rychle. Prosím vás, budeme mlčet? No, mě by se to moc hodilo. Prosím, jak chcete?
Tak já už zase budu muset jít. No to přece nemyslíte vážně. To, no když já mám doma maminku. No a já mám doma tatínka. No jo, ale moje maminka je sama. No můj tatínek je taky sám. A nebojí se? Ne, čeho by se bál? No vidíte, a moje maminka se bojí. No jo, ona se bojí. To je ještě malá. No moje maminka je, no, docela malinká jako kulička. No. Chudinka, srdce má, že ho sotva unese. Já myslím, kdyby pán Bůh nebyl doma, že by maminka jistě pro mě ukradla kousek nebe. To je krásný. Co, kde? Jak máte rád maminku? No, bože, to přece snad ani jinak není možný. No dobře, ale takový vážný člověk, vědec, doktor filozofie. Všichni velcí filozofové celého světa jsou proti jedné docela malé mamince. No, takový, ne, no, tak asi, jo. Jo, tak já už zase budu muset jít. Jo, to už jsem řekl. No tak, ještě chviličku. Dovolíte, já vám to podržím, ano? Počkej. Nevím, jak je to tak nějak. Aha, už, jo. Ježiš. To já jsem, prosím, neudělal, to už bylo. No tak, Eddie. Prosím. To je škoda. My jsme si teď zrovna tak hezky hráli a vy jste nám to zkazil. Podrž mi to. Eddie! Eddie, já ti to vysvětl. Podrž mi to. No tak, Eddie, přestaň. Nedělej hlouposti, vždyť je to legrace. Nech mě. Vili, prosím tě, nepleť se do toho. Prosím tě, podrž mi to. Eddie, nedělej žádný aféry. Neber to tak tragicky přece, ježišmarja. Asi vyprosím takovou legraci. Nepleťte se mi do mé záležitosti, buďte tak laskavý. Že jsem sem chodil. To souboj, pánové. Tak nestřílet. Nic? To já bych, prosím, nemohl přijmout. Tedy zaprvé střílet neumím a pak, kdyby maminka se dověděla, že se tam střílí, tak by mě snad ani nepustila. Vážně, strašně mrzí. No, proč? Bylo to tak dobrodružné, tak muž proti muži. Docela hezonké to bylo. Já vám zatelefonu. Ano, ale brzy. Jo, to už jsem řekl. Ne, neřekl jsem. Tak prosím vás, brzy, ano? Tak, jo, vy tady zůstanete. To kvůli vám. Panstvo si hrálo. Pryč! Všechno pryč! Pryč!
Pane doktore, ten sedminásobný vrah si jde pro knížku. Pane doktore, prosím vás, opatrně, je to nebezpečný člověk. Pane doktore, prosím vás, jemně zacházet. Přišlo. No potěšem, no honem, honem. No tohle to, ono to zabilo sedm jednou lanou. No potěšem, honem. Ono se to bojí. No pojďte blíž, no pojďte strejdový. No, takový cínanej chlapeček a oni jsou takový bekaný na ně. Kutí, kutí, kutí. Tak co pak bysme četli, co? To. Tak. Tak. Tak a hezký za ručičku. Tak. Tak. Telefonoval nikdo? Nikdo, Lojzičku. Kdo pak ti měl telefonovat? Halo, kdo je tam? Kdo? Plzeň? Ten pán už tu není. Thank you.
Co pak, Lojzičku? Netelefonoval nikdo? Nikdo, thank you.
Ven, prosím, se máme prosím. Ale když já neumím jezdit, tak se nedá nic dělat, bez bruslí vyloučeno. Vážený pane, tedy dejme tomu, že bych jezdit na krásně dovedl. Tak zase mám brusle. Ty si můžete tady vypůjčit. To je škoda. No, když já neumím, jo, to už jsem řekl. Chytáte na to taky cizinu? Prosím vás, vyjede příští had?
počkejte na mě, já se převlíknu. Čekáte na slečnu Marcelu? Ano, prosím. Ale to víte, že na ní nebudete čekat. To nevím. No já vám to říkám. Co prosím? Abyste na ní nečekal, pane doktore. Račte. Aha, dobře. No prosím, bez vše. A když já neumím jezdit. Tak se musíte naučit. Lojzičku! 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 Pro pána Boha, co já s ním budu dělat? Lojzičku! Lojzičku! Lojzičku, slyšíš? Ježíš Maria, já jsem ti zapomněla dát prášek pro spaní.
Jo. Ano. Kde tam? Já. Slečna Marcela? Jak to, vy jste už vzhůru? Ještě? Pro pána Boha, kolik je? Je 4 hodiny. Prosím? K vám teď? Ano, to přece snad není. Ale ano, času dost. Tatínek přijede až ráno. Tak jestli mě máte jenom trochu rád, tak přijdete. Tak vám mám vyřídit, že už letím. Co tady děláš? No, já jsem tady doma. Kam pak jdeš? Já jsem teď chtěl trochu. Já vím. Ty se jdeš podívat, jak jedou vlaky. Tak běž. Filozofie Alois Pech. No, ublížil jste si. No, děkuju. Stále uličníci. No. Počkejte chvilku, já vám něco přinesu, jo? Děkuji, já mám sebou. Prosím, já už běžím. Na zdraví. Na zdraví. To asi nepůjde. No, a na moje zdraví? No a zítra už se dovím výsledek soutěže. Tedy jsou celkem 3 ceny. Už je asi pozdě, já budu muset jít domů vstávat. A o čem vlastně pojednává to vaše dílo? No, jak bych vám to vysvětlil? Zkrátka, já navazuji na Bergsonův Elan Vital, to je jako rozběh do života. A o tom vy píšete? Ano, to je takový filozofický román o člověku, který celý svůj život střádal energii, aby najednou si dobil světa, jako třeba... Smím prosit? Děkuji. My se tady velmi dobře bavíme. No, to může být pěkná zábava. Rozhodně duchaplnější než s vámi. To si dovedu živě představit s takovým inteligentním pitomcem. No dovolte! Ten pán může mít pravdu.
Mě už několik lidí v tom směru něco naznačilo. Mě to opravdu líto, že jsem vás pozvala mezi takové gentlemany. Slečna hostitelka právě prohlásila, že lituje, že pozvala svého vzácného hosta mezi takové gentlemany. Pardon, se týkalo pouze vás. Vy? Vy mě nemůžete urazit. Na to jste příliš... Co? Ale pro pána Boha, ne, slečno, prosím vás, nerozčilujte se. Panstvo, bože můj, mě je to tak hrozně nepříjemné, že jsou kvůli mě takové aféry. Bože, snad se to dá nějak docela klidně vyřídit. Tak, a nebudeme o tom mluvit. Proto. Je, mami! Mami, já jsem dostal první cenu! Mami, představ tu, mámo! Šetří se, nebude všetky žárovky zašroubovat a jedem! Ještě tady do peněz! Jej, prosím vás, promiňte mi laskavě, vždyť já jsem vám dužen 13. To už je promlčeno. Žádné bouchání, já si beru vaši dceru. Poklona. No, počkejte. Počkejte. Co je? No, poslouchejte, jak vy vůbec můžete vědět, že vás mám ráda. Tak můžete bouchat, ona mě nechce. Počkejte! Počkejte! No tak ježišmarja, počkejte!
mami. Já zůstanu s tebou. Zabal, jedem v 11 na nádraží. Vy jste řekla, že mě nemáte ráda. Tak. No tak proč mě tak trápíte? Tak řekněte aspoň něco. Halo? Kdo tam? Co tam chcete vidět? Otevři! Ale no to je na soha! Otevři! No co pak je? Ono se to zlobí. No jo, ono by to chtělo ven, moje... Jo, co jsem to chtěl říct? Oznámte v kanceláři. 3 roky jsem neměl dovolenou. 14 dní se neúřaduje, odjíždím.